Přijde nám další vůz Renault 35 a to jsou domácí Michal Kravec s Dvořákem vozem Renault Clio. My jsme je vydávali v loňském roce.
protože skončili v té nabité třídě až 8, ale auta mají celý a jsou v cíli. Takže opět děkujeme, gratulujeme Michalovi a Josefovi, jak to pěkně zvládli. My sem ale pozveme další posádku, kterou...